Ahoj, tady Pavel ze skupiny Čaj. Tamhle, když to otočíme, tam je mikro. Otoč to na sebe taky. Tak mi to podrž. Vidíte, fešák, že jo? No. Tam se možná s tím. No. A Sirka s Radimem právě točí basu super. Cvičíme naše nové písničky. Právě tvoříme pracovní verzi na novou píseň, která ještě nemá název. A vy se pojďte na ty kluky podívat. Tak tím ahoj!